Takže čau, já vás zdravím, vás za zvuku Skrill. Lex. No, k vám povím, jak jsem jednoduchý. Jsem málem si neuvědomil ani, jak se týpek jmenuje ten set. Přitom ho tady poslouchám a říkám, že ho mám rád. No naštěstí jsem to ještě ukočíroval. Že jsem si řekl, že se jmenuje určitě Skrillex. Teď jsem na vás zaostřil. A jestli pozuju sám na sebe? Ano, pozuju. Jestli ztrácím někdy svůj charakter? Charisma spíš. Jestli se cítím jako... že je svobodný genius? Cítím. Jestli si myslím, že menší čelo a stejně ten člověk může být geniální, ano, myslím. Ale z pohledu toho charisma je lepší, když ten člověk nemá zase tak malou hlavu. A je to i jako, evolučně mě to baví sledovat, ty obrazy a tak, no. A já jsem spokojený, jen mám ochablý svaly poměrně dost. Já jsem dlouho nic nedělal a kosti, ty vole, zase cukr na tělí. Ty vole, pohoda, se mám docela dobře, mám tady kámoše, hodnej. Má mě rádu. To je celý, jsem Felix, Zoko, Jirka, čau. Skrillex.